jako možná, nevím, no, možná je to solution, ale já si myslím, že tam budou taky smurfové. Ale asi těch nebude tolik, že jo, protože ten smurf se asi z té hry dostane nějaký vyšší, ale poměrně rychle. Takže ne, ono tady je ten elo progression pep slow. Jakože za jeden season, když seš, jakože koukal jsem vždycky na typka, co šel v sérii z Copra do Diamondu a jeho normální divize byla nějaká plat něco a týpek se za celý season prostě dostal třeba do Goldu jedničky. Drone ready.